Takže já vás tam dalšího videa, tentokrát je to video opět z GTA a je to video, kde si ukážeme, jak získat metalickou lime barvu na vaše auto. Barvu si za chvilku ukážeme, teď si řekneme, co je na to potřeba. Tak a co budeme potřebovat na to, abychom získali lime metallic barvu? Potřebujeme na to udělat 25, úspěšně skočit 25 stunt jumpů. Já sám jsem měl jich pár splněných, ale musel jsem se na to zaměřit, protože vy nemůžete skákat furt dokola jeden a ten samý jump, ale musíte skákat vždycky jiný jump, takže já se vám budu teďka snažit ukázat 25 míst, na kterých se to dá dobře splnit a můžeme jít na to. Ještě jedna věc teda, než na to půjdem, tak je, pokud byste neviděli, kolik máte splněno, tak jednak si to můžete najít v LSCčku, kde se podíváte, kolik vám chybí, anebo můžete pomocí Escapeu, přejedete si tady na tlačítko statistiky, tady dáte Vehicles, sjedete kousíček dolů a tady už máte napsáno Unqueened Stunt Jumps Complete, máte 25, vidíte, já jsem našel 36, takže někde jsem 11 nesplnil, což ničemu asi zase tak nevadí a 25, jakmile budete mít, tak máte zaručenou tu barvu. Tak jo, já vám duká tu barvu a vrhneme se tomu rovnou na ty místa. Tak, já jsem si vybral tady tu motorku, Shinuzi Hakujo, nebo tak nějak se jmenuje, něco. A je to čistě proto, abychom si ukázali barvu, tady ve svém Motorcycle Clubu, takže Respray, Primary Color, Metallic a tady sjedeme, najdeme si limetkovou, takže to bude jde tady si myslím, ano tady je, koudle hezkou barvu si můžete dát na auto, mně se tahle barva líbí třeba na nějaká Porsche, případně na jiná auta, je to moc hezká barva v kombinaci třeba s nějakou černou, doporučuji a pokud ji nevidíte tady, jak jsem já, tak ví samozřejmě, pokud máte odemčenou, tak ji uvidíte tady úplně dole, ještě pod Frost White, budete mít všechny své zamčené barvy. Stejně jako to mám já, třeba tady u matných vám to můžu ukázat, tak tady mám zamčený matné barvy. A my se jdeme podívat přímo na to, kde budeme plnit ty stunt jumpy. Tak, jinak ještě jedna věc, a to doporučuji na stunt jumpy si brát motorku, protože je to mnohem jednodušší plnit než s autem. A já jsem si pro tenhle případ vybral batinu, za mě jedna z nejlepších motorek. Můžete si vzít nějakou krosku, můžete si vzít cokoliv, pokud to s tím skočíte, jenom je to na vašem výběru. Za mě batina a jdeme se vrhnout na první skok. Tak a my jdeme na to. První stunt jump máme tady před sebou. Tam na konci mole je takový trak, jediné co je třeba si dávat bacha, na druhé straně jsou dva jeřáby. Tak to nenapravuj do jeřábu, nebo třeba do těch háků, co oni mají. Takhle když skočíte, doskočena vidíte, mám stunt jump complete. Mně tam ty čísla nebudou tolik přibývat, protože většinou těch skoků už mám odskákanou. Takže vidíte, no, že jsem si to všechno poctivě splnil a my jdeme na další skok. Tak a další skok je z druhé strany mola, tady takhle hezky od toho kamionu. A pojedeme tady na ten kamion, co je před námi, odsud musíme skočit na tu střechu. Tak jo, jdeme na to. Doporučuji akorát se trošku jít rozjet, než jsem stál já, protože jsem to teďka dával, tak jsem měl problém s rychlostí na rozjet na tu rampu. Tak, tady jste viděli, že já jsem se tam bumpnul tu zvýšený kousek střechy. Vůbec to ničemu nevadí, vidíte, máme splněno. Je to trošku těžší, musel jsem to dělat navíckrát, ale když si dáte práci, tak to v pohodě splníte a máte jeden ze stunt jumpů kompletních. Tak a dalším skokem je zase tady na tomto místě. Rozjedeme se a je to tamhle před náma truck. Tak, vidíte, tohle je úplně s klidem, dá se dát na první pokus, trošku se rozjedete, nemusíte ani tolik jak já, stačí trošku, skočíte na střechu a máte další stunt jump.
Tak, čtvrtý jump máme tady od nightclubu, rozjedeme se, skočíme tam přes ten kamion, co je před náma a máme čtvrtý jump hotový. Tak, vidíte, splnil jsem to, teď jsem teda spadnu z motorky, ale ničemu to nevadí, že už jsem měl splněno. Jsem mistr parkouru. Parkourva! A můžeme jít na další jump, jak nám tu troubí kamion, čemu nevadí. Tak a to pátý jump, od toho se doporučuji rozjet tady od Buckstars, pojedeme rovně tady po tom mole směrem jakoby jak jsme jeli na ten první skok, akorát zahneme vpravo a tam bude nás čekat další kamion, z kterého skočíme. Tak jedem. Tak a tip tady na ten jeden skok, tak doporučuji držet se vpravou toho kamionu, abyste skočili tady nahoru, protože jinak se drknete tady o to zábradlí a sletíte akorát dolů. Jinak taková rada, doporučuji si sebou brát snacky. Tak a šestý stunt jump je stále na Eliza Islandu, teď jsme jakoby z druhé strany ty budovy. Rozjedeme se, je tady před nějaký malý skokánek, je trošku blbě najezd na něj, ale já věřím, že to zvládneme. Tak, tomuhle skoku jenom taková menší rada, doporučuji ho skákat trošku pomalejc a držet se víc vpravo, abyste dopadli tady takhle semka, jak jste viděli v klipu, a my jdeme na další. Tak, na další skok jsme se přesunuli o kousek vedle, jsme tady takhle vedle té hlavní silnice, by vás zajímalo, kde. Dobře, znovu. Tak, na další skok jsme se přesunuli trochu vedle, jsme tady vedle té hlavní silnice, abyste to lépe našli. Budeme tady odsáhat skákat semka tady na tu hlavní silnici. Jinak dovolím si semka vložit krátký klip, co se mi povedlo, že jsem to skákal poprvé. A my se jdeme pustit přímo ten skok. Tak vidíte, tenhle jump je naprosto jednoduchý. Jediný co, tak vás může trošku zrakvit nějaký auto, co tu pojede. A my se půjdeme pojít na další skok. Tak a máme tu pořadí již osmý skok a to je tady na importu z lodí. Je to vlastně kousíček od toho Eliza Islandu, tady my jsme skákali, tady jsme skákali, doskočili jsme sem, tady jednoduše přejedete po tady té cestě, sjedete sem a tady u té lodi se jenom rozjedeme a skočíme. Tak, doporučuji se nerozjíždět moc, abyste nepřeletěli někam do háje. Ale takhle jak jsem se rozjel, jak úplně v klidu jsem tady doskočil, splněno. Akorát tady u tohohle už musíte předvést trošku skillu a nějakého toho parkouru. Parkourva! Protože jinak si utopíte motorku. Tak, v pořadí osmý skok, tak máme hned o kousíček vedle a to tady přímo před Meriwether. Tady přejedete přes přejezd a jste tu. A tady se rozjedeme a skočíme. Tak, vidíte, tady takhle jednoduchý přeskok přes silnici, nic složitýho, akorát to chce netrefit nějakou značku nebo něco, co tady je. A my jdeme na desátý skok. Tak, a na další skok se musíme posunout o kousek dál, a to je přesně tady na mapě. A tady z toho brakoviště se rozjedeme a skočíme z jedné rampy. Tak,
chce se to trošku méně rozjet, protože jinak vás ten skok zabije, ale jinak naprosto v pohodě a my jdeme na další skok. Tak, jsme u skoku numero 11 a ten je tady takhle kousíček od Arena War, tady pod tím getem. A my se rozjedeme a jdeme na to. Tak, takhle jednoduchý to je, chci se to trošku rozjet, protože tu je kanál s vodou, takže zase můžete utopit svoji motorku, tak bacha na to a bacha, ať se nevyštípáte tady na druhé straně. Tak, tady ten skok je dost obtížný, určitě to bude dělat vícekrát, protože to není opravdu, jak říkám, jednoduchý skok. Doporučuji dávat si bacha, jakmile najíždíte na rampu, trošku zatočit vlevo, protože ta rampa vynáší doprava v podstatě pod ten Mini Cooper. A my jdeme na 13. skok. Tak a skok číslo 13 dělá určitě každý z nás, ale pro jistotu si udělejte taky, protože já jsem třeba skákal většinou s autem a myslím si, že jsem většinou failnul. Takže rozjedeme se klasicky tady takhle z protisměru na letišti a pojedeme na ten skok, co je hnedka vedle brány, aby jsme se dostali na letiště. Takže takhle se rozjedeme, skočíme, doporučuji letět trošku vlevo, krásně splněno, vlevo, proto abyste nepořili tady do toho kusu terminálu. Takže tohle je jednoduchý skok a jdeme na číslo 14. Tak, teď máme před sebou 14. skok a to tady z téhle černé rampy, co vidíte. Rozjedeme se tady vedle té budovy a myslím si, že tady rychlost úplně nepotřebujeme, protože budeme skákat na to parkoviště zatím. Tak, tady ten skok je relativně těžký. Je to čistě o načasování a my se vrhneme na skok číslo 15. Tak a skok číslo 15 se nachází tady takhle na téhleté dálnici. A my jsme tady u téhle budovy, podle tohohle si to můžete zapamatovat. A my se musíme rozjet, si tady jdou do podchodu a tam je ten skok. Tak, tenhle skok je opravdu jednoduchý, jediný problém to je, že skáčete do protisměru, takže ho budete asi muset skočit párkrát, pokud nebudete mít štěstí a netrefit nějaký auto. Tak, číslo 16, máme takovýhle kratěvnký, úplně jednoduchý skok, takže se rozjedeme a přeskočíme tady tu malou říčku, takhle, doskočíte, jednoduchý, stunt jump complete, nic složitýho. Tak, skok číslo 17 je tady v tom kanále, hnedka tady je kousek od toho skoku, co jsme skákali, sjedete dolů do kanálu a musíme se rozjet. Tak, a číslo 17 máme tady takhle v Little Soulu, hnedka vedle tady toho velkého staveniště, tady takhle, vidíte sem. A je to přesně tady, takhle se rozjedeme a tady je takovýhle malej skok. Tak zase jde jenom o to netrefit nějaký auto, takže nic složitýho a my jdeme na číslo 18. Tak a další skok máme hned o kousíček vedle a to tady takhle v podstatě vedle agency, té, kterou mám já. Je to tady na mapě kousek nad tou myčkou a musíme se rozjet a skočit takového toho čínského stánku. Nic složitého, zase jenom malý skok, dávat si bacha na dopravu a je to v pohodě. Vidíte, úplně jenom lehce jsem poskočil a mám splněno. Tak a další skok máme tady na mapě. Je to taky zase jeden z těch jednoduchých skoků. Rozjedeme se, bacha na trafik.
a přeletíme dálnici. Nic složitého, jenom zase bacha na dopravu, aby vás něco neštípalo. Vidíte, jednoduchý skok a máme 18 splněnou. Tak a skok číslo 19 známe určitě všichni, ale prostě si ukážeme lokaci, je to tady, hned vedle Maze Bank Tower, takže se rozjedeme, hezky nahoru. Tenhle skok můžete znát třeba ze Street Racerů, je tam i v jedné mapě, myslím si High End se jmenuje ta mapa. Tady skočíme, doskočíme, Stunt Jump Complete a máme 19. Už nám zbývá poslední 6 a jdeme na ně. Tak a dalším, a to 20. skokem, je tady u Ammunitionu, hnedka vedle Maze Banku, to najde každý. Rozjedeme se, tady vlítneme do téhle garáže, 5 km za hodinu nedbáme, nebo 5 mílí za hodinu. Tady proletíte, přistanete a máte hotovo. A my jdeme na 21. Tak a 21. skok máme tady, u kanálu vedle dálnice. Rozjedeme se a tady přes ten sprung skočíme na... Tak, doporučuji si vyčistit cestu, takže rozjedeme se, skočíme a nejspíš skočíme na dálnici. Jak vidíte, je to jednoduchý skok, doskočíte nahoru na dálnici a máte splněno. Takže jdeme na číslo 22. Tak, a jako číslo 22 tady máme tento krásný skok a to klasicky z garáže. Doskočíte na silnici, jednoduchý, máte splněno. Jo, jinak zapomněl jsem ukázat lokaci, ta je tady takhle vedle dálnice, tenhle ten barák. Tady je nájezd pro auta, tady je pro pěší. Tak, a na dalším místě máme skok tady z této budovy. Tohle je budova parkoviště. Hnedka vedle tady odtahového stanice pro policajty, takže když vám utáhnou to, tak je to hned vedle a teď určitě všichni víte, kde to je a my se tady skočíme. Tak vidíte, je to jednoduchý, já jsem akorát předtím trefil auto, takže nic složitého a jdeme dál. Tak a 24. tedy předposlední skok naší série, tak je tady odsaď, jsme vlastně kousek od Maze Banku, tady je Maze Banka, tohle je ta modrá budova, do které jezdíte pro zbraně třeba v Kajo. A my se rozjedeme a tady takhle projedeme okolo lidí, když nás nezbrzdí obrubník. A dáme si to znova. Tak a čeká nás 24. a tedy poslední, předposlední skok naší série a to je tady takhle hnedka vedle Maze Banku, vedle této modré budovy a nemocnice, rozjedeme se, skočíme a máme Stunt Jump splněný. No a my jdeme na poslední skok. Tak a 25. a tudíž poslední skok téhle série skoků tohoto videjka. Tak je tady odsaď a je přímo tam před námi, je to tady vedle na dálnici, třetí most od konce, jinak zapomněl jsem vám ukázat lokaci předchozího skoku, ten je tady odsaď a skáče se tady. No a my se rozjedeme a tím pádem budeme mít splněno a budeme si moct dát krásnou zelenou barvu na svoje auto. Takhle jednou že skočíte na dálnici a máte splněno. Jednoduchý jako facka a můžete si veselé hrát s limetkově zelenou barvou. Tak, já doufám, že se vám video líbilo. Tady si můžete rychle podívat na tu zelenou barvu třeba na 811. A dáme si poslední a bonusový skok, který je tady. Tak jo, já vám děkuju za to, že jste se podívali na celé tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám líbilo, budu moc rád za like. Tohle video dalo dost času na natočení a hlavně hodně nervů při těch skokách. Vám taky držím palce, ať to zvládnete ty skoky a ať si můžete jako užívat limetkově zelenou barvu. Tak jo, tak se mějte a čau.